Tak už mě tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zdraví vás youtuberka Inadeb, kterou jen tak něco nezastaví. Opět jsme přežili další týden. Já jsem si zeměla teda překladu až na hlavu a konečně tak můžu říct, že nahráváme, teda já nahrávám na Spotify, na novém zařízení mobílek se ke mně přes všechny veškeré eskapády dostal, když jsme to s kamarádkou všelijak měnili prostě. Marti, to byl záhu, že jo, ne taky? Ty boxu se všechno možný, nakonec jsme tady opět krásně. I YouTube jsem si tady nastavila na počítači, protože s tím C-čkovým kabelem to zkrátka nejde. Přešlo mnoho to je takhle, takhle, tak se to celý zkrátka dobrý obrátilo. Překlad taky na scéně úplně v pojišce. A že ho tady dneska bude požehnaně, no, tak to musím dnes ze začátku podotknout. A hned taky musím na to vlídnout, co tady mám napsaný. Abych prostě byla připravená, abych tady zase nějak nečuměla, že je tady nějaký překlad, o kterém jsem vůbec neměla tušení. Minule jsme teda už to chtěli pověsit na hřebík a jakože se prostě vrátíme zpátky do nějaký lodi a celý ten poklad hodíme za hlavu. Ale nemyslete si, takhle to samozřejmě nekončí, protože nejednou to stejně určitě nedá a bude to chtít bez tak celý dokončit, protože ten poklad toho jeho předka, Sira Francise Drakea, určitě prostě to by nešlo, aby to jen tak nechal plavat. A teďko konečně po dlouhé době natáčím opět v sobotu a publikuju zároveň v sobotu, jak to má být. Protože tohle je fakt úplně lehký level. I když doufám, že to nebude zase jeden z těch případů, kdy mi to, když to hraju jen tak jde úplně skvěle a pak do toho vlezu. A nejde mi to. Je, já tady místo toho paní napsala hmáni. No taky dobrý, ne, že jo? To začíná tady? Asi koukám, že jo, já už minule nějak vlezla trošku za kousek dál. No a možná zjistím, že mi ty problémy se zvukem dělá pouze to, že to předávám z počítače do mobilu a pak teprve na YouTube, takže... Kdo ví, možná to teďko bude normální, ale mám tady zase, jak jsem říkala, málo těch z toho samopalu, takže si to opět ostřím takhle. Je, počkej, co? Buď jsem úplně slepá, netrefím se tady evidentně na ten debilní zámek. Nebo mi řekni, že... Počkej, co? Tady... Ono to vypadá, jako by ten zámek tady nebyl. No na mou duši. Zámek tady záhadně není. A jakmile vlezu sem, že jo, tak mi tady Elena chcípne. Nepočkat. Já mám nic sem. Já jsem trošku zmatená, že jsme to skončili. Nejsem v blbý kapitole. Ne, nejsem. These must be all the old ship manifests. Tohle musí být staré, ale se známe. Still seem to be in good shape. A pořád v dobrém stavu. Hey, check this out. Hele, podívej. This looks right. To by mohlo být ono. The Esperanza. Loď Esperanza, výchozí bod Kailo Peru. Na palubě 800 zlatých cihel, 1200 stříbrných. Smaragdy, zlaté masky, ornamenty. Koukám, jak tedy španělština 16. století. Asi nebudeš tak úplně obyčejným zlodejem, co? Tady je to, zlatá socha. Váha 20 aroba. To je přes čtvrtuny, to musí být ono. Páni, tak vidíš. Až mi z toho neskakuje husí kůže. To byl poslední zápis. Vzpomínka na někoho? Cože? Jo, by se to tak říct. Já jsem si spíš zachlapat, co má ženskou v každém přístavu. Jo, kež by. A ne, tohle je ten prsten Francise Drakea. Já ho tak nějak zvěděl. Jsi z Parvis Magna? To je moto, velké věci z různých začátků. Koukni na datu. 29.11.1596. Den poté, co měl údajně zemřít. Počkat, co je to za čísla? Souřadnice, když se kousek od pobřeží Panamy. Aha, takže jsi to tak jak našel.
Přesně tak. Kterého použil jako klíč určen přesného místa pohřbu. A doufám, že někdo dostatečně chytrý ho odhalí. Dobrý pokus. A my se budeme pokračovat té lodi. Hej, proč? Obávám se, že tohle nejblíž, jak se k Eldorádu dostaneme. No tak to si se zbláznil, ty tam musíš dojet, ty vogo, jako. To fakt jako, to by nešlo, nejte, my jsme si tady všechno tohle, co celý ty krušní časy neprostřelili jenom proto, aby jsme pak následně šli pryč od toho, to fakt jako ne, já to tady nehraju celou dobu zbytečně, já myslím, že něco najdeme, ne? A ne, že tady budeme prostě běhat a střílet a skákat, tak idioti, jako idioti ještě víc chcípat, a proč toho? No tak to jako ne prostě. Dobrý. Ale opatrně, musíme na to. Hej, tak to mi vrát. Co tak to žádný takový? Ještě, že máme sebou Elenu teďko. Ještě, že nám zase někam neutekla. To taky na ní fakt miluju. Zaros, teda vylez. No, to jsi se schoval blbě, když tam nemáš zábradlí, že jo, ne? Kdybych tak věděl, odkud to pořádně jde, ale ono to tady není tak jakože moc poznat. No na to víceméně kašlem, protože co, nám to nezbývá než jít dál. To vyšlo krásně, ty nám tam jeden blbec běhá, ale to my si poradíme takhle zase. A máme tady jednoho blbec s granátometem, samozřejmě, o, pěkně odnít. Ježiši Maria. My jsme našim snajpery. To jde zase odkaď. No já tam nemůžu. Tak jakože úplně. Když Nate ne, nechci nimi, jako fakt ne, jako. What? Opět se stalo očekávané, že jakmile já prostě, to já říkám prostě nějaký prokletí, jakmile já vlezu do natáčení, tak se to všechno začne hatit. A nebojte, my to zvládneme. To zvládneme, už jsme to zvládli tolikrát předtím, tak to teďko zvládneme taky, no že jo, ne? Okej, nevám jsem ten krám. Co to mektáš? Ještě zalez! Když vidíš, že šedneš, tak tam asi nebudeme vylézat, ne? Počkáme si, až se zabarvíme. Jo, pozor. Je normálně jasný, že mě ta hra za chvíli zase začne nějakým způsobem vytáčet, prostě jako... Jako jak říkám. No, teďko ovládáš výborně. Ježišmarja, zmizni, zmizni, zmizni. A zase tady, úplně ve stejném místě. No, on se mi volal, kdyby se mi to ještě nezačala sekat celá hra, že ano, a celý ovládáč. Co je tohle? Aktu... A ne, aplikace, prej, aktualizace, ne? Já už mám normálně chuť, to je zase od znova, ale no to fakt jako ne prostě. Prostě takhle. Zase věc. Dávej bacha na bedlínku. To je jako, že tam je to osudní místo. Ne, ta bedlínka jako celkově, ta nám nic neudělá. Hej? Co takhle, že by se chovali víc realisticky? Ne, to taky potom nemůžu chtít. Ach, no jo, zase, to jsem si měla rozmyslet předtím, než jsem ten PlayStation prodala, že to chci natáčet, a ne, mě to došlo až potom, že jo. Tak kdybych si to uvědomila já, huset, no tak jsme to mohli mít pomoc při míření a mohlo to být něco úplně jiného. To musíš takhle, co se stalo? Aby to nějak neuměla ovládat nebo co? A pozor, tady je blb jeden nahoře. Tak už vím, proč jsem chcípla. Je tam nebo není? Já nevím. Vypadá, že se to tady... No tak ne, neuklidnil. To byla chyba. Že by se mi tam dal nějakou medal. Nějaký metal. No. Teď musíme tady za tuto. Tak jo, kde se?
Vy jste kdo? Nevím, že tam jste. Ta hra mě prostě ne to. Doleva, doleva. Co to? Tady něco mi tu nehraje. Tu mě ještě bejt. Kudy padal? Ohoho! Stříbrný pásek! Jak tady já někdy prostě narazím na nějaký secret úplně prostě... Aha, tak tudy ne. To my jsme sem přišli. To jako to jsem už... Potřebuje tam toho, tam na mě předtím po mně šel. No Eleno, že si nějak, že bys byla nějaká čarodějnice nebo já? Já tak jako vůbec netuším, jak se to stalo. No jasně, problémy s brankou. No to už mě snad ani nemůže vynervovat, protože jsem se naprosto počítá. Ne, ne, prosím. No. A radši rychle, než se nám to zavře, to má taky tendenci dělat. Já nevzal granátomet. Žádnou tu nevidím, nejte. Nejspíš jsme naše šance propásli. Vždyť je tamhle, na druhé straně přístavu. Tak pojď. Víš ty co? Já to zatím počkám a ty jdi sám a můžeš s tou obyvovat a vyzvednout mě tady. Tak co máš za úbem? Nic? Jen jsem myslel, že bych mohla získat víc záběrů. Budu v pořádku, neboj. Jsem tak dobrá. Já si myslím, že nikam nepůjdeš. Ať už to znamená cokoliv. No jasně, Lena jen tak nechce ten poklad nechat bejt a ty určitě taky ne, protože ty na tu ženskou dáš, protože pak si ji bez tak vezmeš. Jo a budeš s ní mít i cenu. Ano, to všechno víme po Uncharted. Thief Sand, jasně. Tak... Já říkám Uncharted 4 a pomalu bych nevěděl, jak se jmenuje ten poslední díl, že jo. Všichni jenom říkají 1, 2, 3, 4 a dobrý podnázev nevíme, no tak to jako asi není tak úplně v pořádku. Aha, takže nejdřív tady padám, pak střílem. Mačkám, mačkám. Možná to nemusím mačkat furt, ale já to tak radši dělám, co kdyby náhodou. Aha, ne, dobrý. To už mi pak věř sám. A jistota byla jistota. Dobrý. Tak. Ještě tam toho dostřelím. Už to můžeš přestat. Už? Dobrý. Jo, hudba dohrála, takže dobrý. Přestaň mi dělat tohle. A normálně jdi dál? Já že já potřebuji nějak od toho odpojit. Takže tady budu asi chvíli hopkat. Teď mi zase udělal, mám ten nějaký parakotou do vody prostě. Musím říct, že ten překlad byl přečtený rychlejc, než jak se psal, ale to je asi jasný. Ajajaj. A já tu příští úroveň vůbec mám natrénovanou a ani nejspíš ji trénovat nechci, protože prostě já to zkrátka nějak vůbec nemám chuť, takže varuju předem, že nejhorší úroveň mě čeká příští týden. To říkám, neskoušel jsem to, teda zkoušel, ale vůbec mi to nešlo. Ne, ty následy ještě na konci zastaví debilní dveře. A když už si to měl, prosím tě. Nevím, musíte se chvilku odpojit. A pak se zase připojit. No když už říkám odpojit, tak bych to měla udělat asi doslova, a ne se odpojit jako odskakovat od toho. Ne, evidentně je vidět, že to žádný výsledek naprosto nemá. Jo, co by mi řekla na tohle, tak ta blbá umělá inteligence, jako proč mám problém s otevíráním dveř. A víte, co by mi napsala určitě? Pokud máte problém s otevíráním dveří, je dobré třeba naolejovat. A pak takový to ty krávo blbá, já myslím dveře ve hře, že mačkám tu tlačítku jak debila.
No jako já už jsem se do další úrovně dostala, takže to klidně můžu udělat, takže prostě budu pokračovat normálně dál. Ale tak jako prosím vás, to jen to, jako nemyslete si, že jsem tak úplně levá, že neumím otevřít dveře, ale jako já to mačkám, ono to stejně padá dolů. No se to ale fakt asi neotevře. Co s tím je? Ano! Jestli slyšíte ten brnivej zvuk, no tak to mi tady zase... ...ovlžá fóry. Už to skoro bylo. To je ale jako docela dost blbý v té hře, že to nejde otevírat. To je taky jako v jakém rytmu to mám mačkat. To byl porod. To snad není pravda. No, teď se klidně zavřete, protože já už jsem 11. A uvězená vyloženě. No, na to, že jsme dvakrát nebo třikrát cípli, už jsem se v tom zase ztratila, dveře zatracená zastavily, nevím jak dlouho, no 3 minuty, bože, ježišmarja, to mohlo být kurňa kračný. Ale proč to teprve nastane? Už se děsím předem, ale tak říkám, obrojený nervy do příště a uvidíme se zase příště. Při krušných časech Uncharted Drake's Fortune.